Píča už nemůže být ani možné. Oja. Pojď to klidně natočit, vole. Kastrol, píča, přetěkám. Moc rýše. Počkej, ale možná, že už to bude aj za chvíli. Ještě to křupalo. A je křupavo, aspoň to bude plný žaludek. Rýše moc, až tak na zemi. Moc rýše, furt rýše. Už bude. Jeden sleva, piča, tak teď to, že jo, to bude, vole, halo. Plný, vole, sifon rýže bude. Počkej, to si musím zajít pro pivo. Teda zajdi. Kam jsi si dal to pivo? Peťo, jdem zlévat rýžu. Přes terénky, no přes ponožky. Ne, ale tak, vole, přes týden tady bude. Já jsem to říkal, vole, jak to začíná, piča, to nepůjde ani piču, vole. Peca, nechytně to. Co nepůjde? Vody tam napust trochu. Trochu, jo? Tam není co slévat, jo? Co? Že tam není co slévat. Dobré, piča. No, to jenom mám tam paničku. No, takže Peťo, teď přikročíme k plánu B. Podej prosím tě další kastrol. Nikoliv ten připálený, Peťo. Pičo, to není, vole, sítko, vole. Není, vole, už jsem ho hledal. Vůbec nic. A je nic, vole. Já tam mám ponožky, nebo je použitě. A já tam mám boxerky, vole, trenky, vole, to je jedno, vole. Strachem už aj to padá, vole. Brání, došel. Čokoládu budeš žrat. No, a co, vole? Pokličku nějakou, nebo malý taléřek by to chtělo, Petře. A ještě jeden kastrolek. Kejda. Ty pičo, to je hnus, vole. Ale není, to se týká. Au, piča, podej ještě talířek nějaký malý. A kastrolek něco. Kurva, to bude ještě jídlo, vole. To se budete... Au, máme rýš ještě na týden, vole. Celá ulice, svejko, vole. Ale počkej, au. Ještě jeden kastrolek, vole, potřebujeme. No. No to je náš. Než jednůc. To je náš Peťa, no. Počkej, pičo. Ještě kastrolek, vole. O, to no. Jinak, to, co sleješ, už dávej na talířek. Co děláš? Talíř. Slej, co děláš? Ty jsi piča, vole. Co, jak spadlo, to jsme zaleli. Tady to ať to odtěká, vole. Takže to vylej do záchodu a znova. Máme ještě jeden Peca, ne, pokus. pičo, táhni to dává do taléřka, vole, dělaj. To musíme dát na to jídlo. To dáme na půlku. Běž, ale slej to pořádně vždycky, pičo. Ale nejde, vole, sled, vole, takový vole. Piča, za 5 korun koupil rýžu, čuráci, vole. To je, vole, jak pro kojence z vratky, vole. To ani kojenci by nežrali, vole. Kundy, vole. Příště, vole. Daj to sem, na berně. Pičo, ať to ukážu. Počkej. No, počkej, já ti naberu, vole, ukaž to, vole. Piča, to bude 3 hodiny, vole. 3 hodiny, Necháš to tam. 3 hodiny, vole, přelévat, vole, přesívat, vole. Já jsem říkal, že to bude problém, vole, nebude, vole. Dobré, dej sem ležičku, vole. Pičo, mamka měla pravdu, vole, že jako ta rýža stojí za piču, Tak jsem vole. ti to říkal, vole, že je taková rýža kunda, ale já jsem si to uvědomil až potom, no. Za 5 korun koupit rýžu.
Neřeknu, že za 6, vole. Aspoň můžeme do kanálu, nevadí. Ať se potkánci nežeru, vole. Piča, to tam nedrží, vole. Vrabců tady moc. Kurva. Piča, pořádný kuchař se poznal. Vole. Tento je rozpálený, hoď to na tento, ten zadní vypni a hoď to na tento. Ten je rozpálený. Piča, moc hoří je tam. Já nechci právě. Hoď to na slunko ven a to vyschne mezi tím. No, Jo? to vrabci... Čurulu, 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 urivalu. A těstoviny jsou taky za 4 koruny. Samozřejmě, No všechno. to samé, 5,90. A to žlutě stoviny to je jedno, to je horší. Živašíku. Rýš, čo? No a kůža by byla. Horké. Prvá, jako to se neboj, vole. Tu to aj vaříme. Dívej, pičo, no. Tak se to dělá. Záběr, prosím. Rýša. Jo, dobré. Tam tu, vole, přeceď teda ještě. To si, a kde jsi to dál zas? Jo, do toho, To vole. je piča, Do jo, opravdu, vole. Ježíš. No, já to na minutku vypínám, udělám až hotové jídlo. Než se s ním domluvíme zatím.